poznejte 200letou chaloupku v Španěji dolině. Keď jsme si to koupili v roku 1981, tak jsem nevěděl ani, co patří do Malty. A výhody ekologického mobilního domu. Dalo se nám efektivnější jako postavit velký dom, iba přistavit v části domu, a to i kvůli tomu, že v dome se nám velmi dobře bývalo. Na chalupě v neděli v 16:50 na Joy Family.